Milé dámy, milí páni. Čo to kecám, však samé decka nás pozerajú. Vítajte pri kapitole, alebo pri dojmoch na kapitolu One Piece 808. Veľmi pekné číslo, pretože keď si ho prečítate z hoci ktorého smeru, vždycky to je 808. Ty vole, čo to dáva smysl. Táto kapitola sa volá Duke Inurashi, pretože je to jeden z tých, dajme tomu, že kráľov, alebo tých takých tých, čo vedie tých minkov na Zushine. A práve tento Duke je ten denný. Ten náš pejsek milovaný, ktorý je hodný a boží. Ktorý je na najsilnejší bojovník z celých minkov. Údajne. Uvidíme, co předvede kočka. No, teď ale teda k té kapitole, která teda začala opět tím cover storym, který teda tentokrát se zaměřil na Usoppa a na to, jak reaguje právě v jeho sirpové vesnici lidi. Pokračujeme, dozvědáme se to, jak ľudia reagují. Jdeme postupně právě podle toho, jak se ľudia přidávali do Kusamako. A s tím, že teraz je tam Usopp, tak další by mala být právě Baratia, kedy se má přidat Sanji. A jsme celkom zvědaví na to, ako tam budú ľudia, alebo ak budú reagovať na to, že Sanji ho plagal, už má konečne jeho ksicht a že tam iba only alive. No, bude to zajímavé, já si myslím, že se tam úplně řešit nebude, že to bude trošku jakoby... Já si myslím, že tam bude, že všetci se jakože budou těšit a potom ten Zef tam bude taky, že taky zamyslený. Zamyslený rok bude mít. Jako a je to venku. Ajaj. OK. Tak kapitola sama o sobě teda byla super v tom, že konečně to tempo se trošku ustálilo, neskákali jsme z jednoho místa na druhý a bylo to fakt rozdělené na dvě poloviny. No, v té první teda se nám dovršil ten flashback, který teda... No dovršil, ještě se úplně nedovršil. Jasně, ale ten základ, jakoby, který jsme potřebovali znát... Ale respektive vůbec ani dovršil. No, ten základ, co jsme potřebovali znát, tak ten se nám konečně ukázal naplno, s tím, že teda měli jsme tam Mamuta Jacka, což teda už jsme odhadovali, že jo, nebo ty jsi to odhadoval už dopředu. My. A jako upřímně, Jack má strašně divnou chocholku, to se shodneme. To je prostě ženský, vypadá to divně, nelíbí se nám to a... Kdyby mal pak cupík, aby to bylo ještě celkom cool, vyzeral by jak taky samuraj. Ale tebe to sráží ten charakter. Ale s tými, nevím, divné to být. Vypadá to hrozně jak Lola, no, což se mě nelíbí. Každopádně teda je to jedna z kalamit Kaidových. Zjistili jsme teda, že Kaido má pod sebou troch hlavních, jakože kalamity. A potom tam má právě těch Pleasures a Gifters. A tie kalamity, tak Jack je, oni kalamity sú tí, že hoci kam prídu, tak za sebou nechajú pohromu. A Jack je známy ako Jack Sucho, alebo ak by som to mal viac menej preložiť. A... My to môžem trošku aplikovať práve na egyptské rány, si myslím, pretože tam přece bylo akože sucho, byl tam ten hladomor, byli tam ten oheň. No katastrofy môžu byť hociaké, no. Môže to byť aj zemetrasenie a môže to byť, neviem, čokoľvek to. Cokoliv, no jasný. To môže byť hocičo. Jasně. Nicméně tady máme to sucho a bude určitě zajímavý, co ty další kalamity, jako co přesně budou mít za tu schopnost. Ale mě to jako překvapilo, že zrovna Jack je sucho, protože přece není to mamut, já jsem myslel, že to bude skoro spojené s ním, že mamuti žili v tom Ice Age a právě tedy asi nebyl problém nějak s vodou, ne? Že... Hej, uvidíme, tohle určitě si myslím, že to nebude zrovna věc, která jakoby bude ne, dovysvětlena. Tohle určitě jako právě se nám nějakým způsobem odhalí a vysvětlí. To si zase myslím, že odhalí na tyhle blbůstky, jakoby no, si dává, to určitě, víš co. Jako, no, já ale hovorím, že jsem překvapený, že zrovna on je to sucho. Jako je to zvláštní s tím suchem, možná to může být i něco, že skrz ten mamut něco jakoby vysouší, nevíš, jako může to být fakt cokoliv, jo? Uvidíme, ale úplně bych se tímhle zatím nezaobíral. Fakt říkám, spíš zajímavější bude potom zjišťovat, co ty další kalamity. Nicméně se tam objevila i ta ovčí hlava. Ovčí hlava, no. Ale to Mastership. Ale když se ty kalamity tam teda, že no. Pojďme aspoň nějaké vylučit, tak nebude to erupcia. Což máme vlastně Akainu, jasně. Nebude to ani zemětřesení, protože máme Blackbirda. No, jasně. No. Já bych to právě i... Jo. No, chtěl jsem říct Chinjai, ale dobře, no. Okay. Což je taky takový zvěř, že se ní dejme tomu. No, ale není to úplně to. A ne Blackbeard, původně to byl Whitebeard. To bylo Whitebeardovo ovoce. Sorry! Ty si to nečteš. Takže to můžeme taky vyloučit určitě zemětřesení. Zůstává nám tam hladomor. Ten hladomor si myslím, že určitě tam bude. Ten by mohl být, no. Ten bude 100%. Myslím, že aj tsunami právě by som vyloučil, kvůli tomu, že jsme to viděli v Marineforde. To je pravda. To asi není moc zajímavé pro nás už. Já chci vidět kobylky. Kobylky. Egyptská rána, kobylky. Originál. Jako hmyz celkově, víš, jako ovládání hmyzu nebo takhle, to tam přece nebylo zatím žádný Devil Fruit takový.
Podľa mňa nepriamo nie, ale Usopp má taký, akože, alebo teda ten Heraklesen. Tak aspoň víš, jakou kalamitu Usopp srazí, víš? To máš ty duely, to se dopředu ty duely už nastavujou, víš? God Usopp, God Usopp. Prostě skalamita, kobylek. No, zpět k tomu Šípovi teda. Protože, no jinak teda napadá ti ještě nějaká ta kalamita, protože jinak mě už... Víš, rozmýšlel jsem nad tím, mal jsem jí mal nějak pár po ruke, ale teda... Já vidím momentálně... fakt, vidím to je hladomor nejvíc. Určitě. Bylo tam hladomor, bylo tam to sucho a já ještě zaplavám, může být. No tak je to tsunami, že jo, právě. Bych řekl. No, okay, dobré. Takže to ne. Říkám, hladomor na kobylky. Choroba. Nějaký mor. No, no to by tam taky mohlo být, to by tam taky mohlo být. Dejme tomu. Takže máme veľa možností. OK, zpět k té ovčí hlavě, která teda, s ní jsme se už potkali, když Sanji zachraňoval Slamáky, nebo aspoň polovinu Slamáku. O té době o něm nic nevíme. Díky Odo. A ovčí hlava se nám tam taky teda ukázala. Jako tady ta postava se mi třeba líbí designově, ale jinak mě teda vůbec nepřijde sympatický, ale to teda i Jack. Nicméně, tebe se tam líbil ten moment, kdy nám přišel Mink, stará opice, která řekla, tady žádného ninju nenajdete. Jo. Ty vyzerá to skvělo, a pojďme to jako projednat na internetu. Pojďme si o tom fakt... A jaký to zvěrata, tak išel na to inteligentně celý si pokecat, ale Jack moc není na rozhovory a něco rozhodl, že jich tam zruší a vysvětlím, že kdo tu je ten vedoucí. Hej, teď mě napadlo, že to sucho možná může být způsobeno tím, že on vlastně jak za sebou nechává na tu spoušť a fakt jakoby ten prach a písek a takový, chápeš, jako zničený budovy a podobně. Což jako, že sucho může být jakoby paralela právě k tomu slovíčku, víš, že ta spoušť jakoby. A to, jak on dupe a tak, no, se všechno rozpadá. To by tak mohlo být. Může být něco. Dobře. Dobře. Okay. Dobře. Nicméně teda Jack ukázal svou skurnou povahu, nemá čas na tlachání, chce prostě najít ninju a nezajímá ho, že tam žádný ninja není. Ale od starého opičáka jsme se dozvěděli, že všetci z Mink tribu jsou warriory a aj malé děcka. A... To se ti nelíbí moc. Pokud to nebude vysvětlení. Neže, tak. Doplnil si to. Hej, protože mě nedává smysl to, že nakolko jsou Minkovi a Tribe, který nepřišel 1000 rokov do kontaktu s jinou nějakou, jakože, s lidmi, alebo asi aj s jinými kmeňmi a civilizacími, a jsou to vlastně ten ich, je to ten peaceful country, tak proč by to potom boli warriory? Ale poskytuje se tam právě to vysvětlení toho budoucího zaporaka, jak máme Inurašiho, tak ten druhý, ten nočný král, má být jakože ta mačka, ten jako something. A že to bude ten zaporak, a oni právě proto jsou warriory, protože bojují mezi sebou. A druhá věc může být to, že musí chránit právě ten Weir Forest, kde je určitě poneblív. Tam jde právě o to, že my už tak dopředu tak nějak jako tušíme, že právě ta kočka, jelikož se s ní i čeká na to odhalení, tak právě asi to bude ten hlavní záporák tohoto arku minimálně, jo. A jako co jiného bys tam chtěl totiž natlačit, víš, když to takhle jako o tom přemýšlíš. A já si myslím, že tahle jako predikce je podle mě stoprocentní. Tam jako nic jiného se asi nevymyslí. Teď jde spíš o to, jestli samotná kočka bude mít pod sebou jako tu rozdělenou skupinu těch Minků, anebo právě jestli bude nutit ty samotné Minky, které už známe, bojovat proti sobě, nebo o co tam vlastně půjde, jo. Opět je tu ta parafráze na toho Enela teda, no, a jakože ten ostrov, ale to už jsme říkali, že se to hodně podobá už tak. Nicméně, jak říkáš, to, že jsou Minkové vlastně warrioři od narození je super, ale mě to teda nehypelo tolik jak tebe, nicméně pokud tam nebude to vysvětlení, tak to bude fakt divný. Jelikož oni asi pravděpodobně neupustili ten ostrov, jo, a proč teda mají ten titul, jako jo, uvidíme. Nicméně pak se nám tam teda rozjela docela Kaidova skupinka, ale když to jsou vlastně Pleasures, dejme tomu, a Gifters. A teď jako co jsou zač, jo? Nebo teď jsou zase ty spekulace a teorie. Gifters, tam se asi všichni shodneme, že pravděpodobně jde o zmutovaný lidi se smajlama. Proto vypadají, jak vypadají, jsou jedema. Smajly jako to umělé ovoci a nedá se plně ovládat. A právě vyzerajú tak pol na pol. Jasně, no. Zvieratá na pol ľudia. Nicméně. No ale na tých plížeroch právě vidíme, že, alebo teda aspoň na tých vrchných častiach tela, že vyzerajú normálne. A aj sami Minkovia sa divia až právě u tých gifterov, že sú taky zvláštní, že majú niečo divné s telami. No teď právě otázka, proč vlastně teda si nazývají plížers, nebo plížers, jo. Proč vlastně, jestli jde fakt jenom o to, o nějaké označení té skupiny, která teda bojuje za ten stejný cíl, za tu alianci a tak. Nebo právě jako se tam dělí ještě skrz nějakou jejich schopnost specifickou, uvidíme. Nicméně já bych právě řekl, že Pleasures ze Shiphead, že právě bude jakoby on taky mezi ně patří, víš, že takhle to jakoby vypadalo. No ale on mezi nich patří možná, protože jemu ruka se změnila, když útočil právě na Nami a zachránil Brook, tak se mu vtedy ruka změnila na taky jako keby ten
baraní, alebo ten ovčí, taký ten roh, taký ten zatočený, vieš? Aha, okej, okay. No a dívej, třeba je to práve akože tá odpoveď na to, že Pleasures môžu to meniť, jak chcú, zatímco Gifters už sú akoby zmutovaní. A nemôžu to nejak ovládať, že sú proste fakt akoby namixovaní. Ale väčšinou, keď akože na niekoho utočíš, tak vždycky to bolo tak mám písať, že si poslal najprv tú slabšiu skupinku a už potom tú silnejšiu. To je pravda, no. No a tak oni tady spíš byli rozdělení přece. Tady byli přece rozdělení a ne, že by jedna skupina a za něma hned druhá, ne? Tam to přece bylo, že rozdělte se na strany. No ne, tak on když je Pleasures, go to Ford. Aaaa, pojde. Nevadí. Nicméně teda, mně se tam ani líbil ty detaily toho Jackova oka, že furt jakoby tam má, stejně jak se nám poprvé Jack objevil v té publiku, v tom panelu, nasratý, no. Furt to oko tam má, jakoby s těma žilkama, jo, což je super, že se tam Oda zachovává ten styl, ale teď už není důvod ho schovávat. Teď už víme, že vypadá jak trapná holčičí elefantka. A ty tam šlo o to, aby ten dojem, že? Jo. Prostě není ten, kdo vyjednává, ale ten, kdo získá to, co chce. Ale jako stráží to hrozně tu osobnost toho Jacka, ten ksik, ta chocholka, no. No ale abychom se ještě dostali k tomu, že takže se Jack volá Jack. Jasně, no. To je taková pěkná teorie na internete. Teď všichni si sedněte, že... to si popcorn, bude to dlouhý a bude to boží. Kaido, když dáte Ičko preč z Kaida, tak on zostane Kado a to má být údajně po japonsky, to má znamenat karta. A teraz víme, že už na celý ten underground, v tom figuruje právě Kaido, který obchoduje, ale je tam teda i Big Mom a blabla, ale je tam právě Doflamingo, který byl jako Joker. A Joker má být ta karta a Joker mal pod sebou těch čtyroch, Trebola, Diamanteho, což jsou samozřejmě píky, srdce, což, což teda tě tváří těch kariet, alebo tě druhý. No a potom, jak víme, tak máme další tři důležité karty vedle Jokera, alebo teda tě najsilnější, a to je právě, no, no dajme to teda po anglicky, je tam Queen jako královna, potom tam je King král, no. A potom tam je ten Jack, který, nevím, jak to u nás je Janek. Janek, a já se nejsem teda zjistil. No to je jedno. Moc žlíka nehrávám. No, každopádně, toto máme tie 4 také karty, ktoré priamo figurujú s Kaidom, čiže preto sa Jack volá Jack a ešte nás čaká, to budú ďalšie dve kalamity, práve bude King a Queen. No, a potom tam máme X-Drakea, ktorý je teda akože na tej nižšej úrovni a tým, že on má X, tak to je ako desina, že? Desítka! Ty vole, že? Ty vole, veš ďalšie 9 karet! No, a teraz máš plný balíček, keď ideš hrať Jolika, lebo Jolika hráš teda, keď máš tam už toho Jokera. A keď to máš plný, tak tam je 104 karet, že? No a keď odčítate 4 karty, dajme tomu, že King, Jack, Queen a Joker. Tak vás bude 100 karet. Tam vám dostane 100 karet. A co je Kaido? 100 beast. Mind blow. Matrix is real. No. Takže tak, tak ale máte zač. Ale môžeme sa teda presunúť do prítomnosti, do prezencie, kedy sme teda skončili flashback alebo jednu časť. Ešte nás teda čaká doriešenie to ak s tou Cezarovou zbraňou a kam Sanji odišiel aj so samotným Cezarom a podobne. No, ale měli sme tam ale bohužiaľ i linku toho, že Luffy opravdu nepřemýšlí. No, tak, taká klasika. Baví ťa to? Někdy hej, zrovna teraz mě to nepobavilo. No, to jsem chtěl z tebe dostat právě, protože mi už to přijde dost otravný. Víš čo, většinou... Jde sázet přece ty vole 20 let tvý práce na tom, že ta postava nemá ten vývoj. Teď myslím ten psychologický vývoj. Jo? Začíná to být fakt ohraný. Třeba já mám problém i s Dragon Ballem, i přesto, že Goku tam je o 20 let starší, on je furt stejný. Jako, a mě tohle fakt vadí, jak je tam, víš co, proto mě ten babíc jakoby strašně v mých očích takový věci to sráží. Ale hrozně. U němu ubehlí batálky, chápeš? Jasně, dobře, ale kurva, co zažil, kdo tohle může říct, jakoby, jo? A on prostě furt, prostě se, já vím, že to je jeho povaha a že to je super, ale nemusí to tam být natlačeno přece pořád. Ale jeho největší evoluce osobnosti právě nastala, keď přišli osoba. No jasně, no. No a vtedy už, prostě už nějak věděl, že čo jde. No a pak přijde o druhýho brášku a... No tak tedy zase spoznal hodnotu toho, že čo má okolo seba. Říkám, já miluju Luffyho povahu, líbí se mi jeho vtípky, já to žeru, celkově jak každý slamák má svoje vtípky, jakákoliv postava. Nicméně fakt mě vadí, že tam musí být na silu prostě vždycky tady tohle vtlačeno. Jako, víš čo, tak teď povím, že u Luffyho mi to ještě ani tak nevadí, když to tam je, například teraz mi to nepíšu vtipné, tak jsem to len prešel, že OK. Ale čo ti povím, že čo mi vadí, tak je fakt Usopp. Jasně, je to je taky pěkný příklad. U něho evoluciu, alebo vývoj charakteru... Ale on ju má a najednou jak kdyby se vymazala, jak kdyby se vymazala vždycky. Ale on pokaždý, on jakoby se vydrápe na ten svůj vrchol. Zrazu má ten moment, kdy je přesně, a ty si řekneš konečně, a pak on ho zase srazí na zem. A potom se tam schovává zase za Zora a s tou jeho rukou. A to třeba já osobně to beru ještě hůř než ty, protože u sebe pro mě jakoby fakt asi neoblíbenější slamák, skrz právě celkově, co on si zažil tak. Ale mě se nelíbí to, že už prostě má po výcviku, už má po New Worldu, už ovládá Kenbushoko víc méně,
sice ještě možná ne naplno, ale už se u něho probudilo, už to zažil dost veľa, je s silnou posádkou, mají už pod sebou divizie. Určitě. Patrik Vizi, je to god usob. A furt dělá to, co dělá. A furt zase tenhle, ale víš co, takhle ty postavy tam budou vždycky. To bude až do samotného finále, budeš to mít s každým, s Horonami, kdokoliv. Já nevím, podle mě, pokud Usopp nepřijde na Elbaf, tak on se nezmění. Já nevím, prostě. No dívej, tam jde o to, že Usopp má prostě povahu srab. Stejně jako Luffy hlupá, stejně jako Zoro ztrácí se nami na prachy a podobně. Tak prostě Usopp až do samotného finále furt bude srab, jako. A klamar. Vlastně, jo. Je to smutný. A říkám, proto mě to vadí, že začínám na tom One Piece vidět takový nedodělky, které mě úplně srážou celý ten propracovaný svět, jo. Že tam nechává takový až 90-kový jednoduchý scénáře, jako by tady tohoto, jo. Že prostě je to takový hrozně jednoduchý v téhle fázi. No to je jedno, k těm králům. Ani než jednoduchý, ale že skoro to, že se to nemění. A tím, že jak furt hovoríme, že to opakuje, že ta Skype a teraz a ten Zou, tak aj ty osobnosti zvězmeně rovnaké. My máme nádherný kulisy a jakoby fakt všechno v tom, ale je to škoda, no. No nicméně... Co si myslíte vy? Dejte vědět, protože... A to je zvláštní, protože my to milujeme to One Piece, jo. Jako ty nejvíc, já po FMA druhý nejoblíbenější, dejme tomu, jo, takhle. Ale tohle mě fakt vadí, hrozně mě to vadí. No, každopádně, abychom dokončili ten fore s tím Luffym, tak samozřejmě zmínil teda samuraje, což teda neměl. Mně se teda na druhou stranu aspoň líbily ty ksichty vyděšený, jo, ale říkám, vadí mě to, jo. Nicméně pak jsme teda konečně přišli k tomu důležitému a to, že se nám odhalila nová postava, jeden ze tří mušketýrů. Trošku hrná. Taká ta osobná garda právě Inurašiho. Což teda máme takového krásného Mihawka ve tvaru lva. To je pes. To je pes dokonce. Já myslím, že to lev. A ne, Laomín. No, ty to nečteš, ty jo. Jinak tu teorii jsem přišel já samozřejmě. Tak když ty tady vidíš, tak tak failuješ po videu. No, máme tu jedno ze tří mušketýrů a zase hype prostě na další dva, jako jak budou vypadat, kdo to bude, bude to Pedro, jo? Jako uvidíme, jo, sám jsem určitě zvědav, nicméně jak říkáš, design je super, protože vypadá fakt jak mušketýr. No Pedro to nebude, protože jsme se tady zhodli, že Pedro je medvedík, protože má kulaté ušička. A no, to je pravda. A Mačkovi ty šamy mají vždycky ty špičaté. Ale to neznamená, že to budou všechny... Ne, nezájem. Každopádně, tu máme teda, jak se jmenuje? Vůbec nevím. Sicilian. Ty to nečteš. Sicilian. Vůbec to nečteš. No a ty říkáš, že se ti ten design hrozně líbí. Je podle mě suprový. Úplně dobré to urobené. Mě vadí trošku fůzky. Mě to vůbec nevadí. Celý ten jeho klobuk s tými peričkami, taky ten klasický mušketier. A i ten jeho samotný, ta jeho šabla. Jako, když si odmyslíš ten ksich, tak fakt vypadá jak mušketýr, no, kdyby měl lidský ksich. A je to úplně super prostě, a i ten s tým jeho ksichtom. Možná kdyby měl kratší bradu, tak by to bylo ještě věci cool. Ale ani tak to nestrácá na tom, že je super ta postava. Hlavně má dobrou osobnost. Mně se strašně líbilo, jak tam všechny odpálkovává a najednou slamáci a on okamžitě se začal klanět, jakože, že děkuju za práci. A i ta Vanda povedala, že on musí na všechno jakože na 100% jíst. Právě. Ty děkovačky tak prostě musí jíst. Jinak bylo pěkný, že nenávidí cokoliv sladkýho, jak tam prostě zmiňoval, že nechce slyšet o ničem sladkým, jo? To bylo pěkný. Taky to něco žádavé. No jasně, no. Tohle se mi fakt líbilo, no. Každopádně pak se nám odhalila ta nejdůležitější postava asi pro tenhle arc, dejme tomu, nebo taková, kolem které se to bude točit. No a to by jakože jeden z těch králové, když je vždycky nějaká ta důležitá, která právě všechno. A máme tu Duka. Duka Inurashiho, protože máme ještě Duka Niko. Jaký Inuyasha nebo něco takového? No, máme tu teda toho, který vládne, když je den. Den, no. Když máme teda, když to nemáme, Číču. A upřímně vypadá hrozně dobře. Ten design je obrovský a jeho brýle a okuliare. Jde vidět, že má věk svůj, což se mi taky líbí, že taky ten už postarší pardál prostě. Už ten rozumnější, jo, už to jenom vidí, že on už prostě je ten vice. Přesně, přesně. A jako fakt tohle je zase mi jako hype úplně, jo, v tomhle arku, takže za tohle určitě pal znamenu. On mě těžká ten jeho design, já jsem nečekal tak kulovo. No jinak jsem zvědavý teda, že mě jakože osobně nikoho mi neprepomíná, ale já jsem zvědavý, či někdo přijde s nějakou inspirací, že odkud ho. Určitě. Zobral, něco, se vyhrabe, něco se vyhrabe. To jsem to zvědavý na to. No, nicméně pak přišlo k tomu jakoby zvratu. Jsme vlastně teda zjistili, co se tam teda stalo. A já upřímně si myslím, že mimo to, že ten Chopperův panel, to jsme se shodli, je úplně nádherně namalovaný. Fakt jako to vystínování, ten výraz, úplně cute jako, cute as fuck, úplně, fakt skvělý to je. Úplně to zděšení tam, fakt super. Nicméně mimo to... Vidíš, že to hovorí vážně, no. No jasně. Mimo ale to, že to fakt bylo dobře namalovaný, tak mě prostě tohle vadí. Mě vadí, že se tam, že to velký odhalení je to, že prostě Caesarova zbraň způsobila, dejme tomu, ten problém na tom ostrově. Jako, ty vole, kdyby to tam, už takhle máme Caesara roztáhli do tří arků a teď se tam zase prostě vrací jeho zbraň, vymítila tady prostě jako život, jo. A jako proč?
Proč se tam musí vracet za tomhle? A já nevím, to ti jakože vadí, však není to tam nějak, že by si zase mala... To ne, ale tím, se, to je cliffhanger, je to cliffhanger. To je cliffhanger, ti vadí. Jako vadí mě tohle, že se to vrací. Jako to mi taky vadí, ale vadí mi, že si to budeme řešit teď. Jako a já, a proč se tam dostala ta zbraň a proč byla, a jo, a to byla, a jak se k tomu dostala? Ale skoro myslím, že to bude skoro prepojené s tím podsvětím a náhodou si myslím, že to bude zajímavé celkom. No já budu jedině rád, když to bude zajímavé, jako. Ale já jsem tu od toho, já jsem ta kočka, která to hejtí a ty jsi ten pes, který je nadšený, víš? Jen aby jsme si vyjasnili naše role, jo? Ty jsi ten zlý polda. Jo, já jsem ten zlý polda tady. Takže já tam si trochu hejtí, protože ty jsi moc sluníčkový, víš? Otakárek. No, každopádně to vyvrcholení mě se prostě nelíbilo, mimo ten panel, jak jsme řekli, tak mě prostě vadí opravdu, že se tam vrací zase Caesar. Ano, říkám, to spojení bude asi zajímavý a určitě bude zajímavý, ale mě to prostě nehypelo do další kapitoly. Řekl jsem si, teď dokážu měsíc být bez One Piece, úplně v klidu. Jo? Není to nic, co bych byl úplně, další kapitola. Tento arc se rozběhá fakt strašně pomalý, dozvědáš se málo věcí a i kvůli tomu, že to je pomíšané právě ten flashback s tou přítomností a je to popreskakované a poradně se k ničemu nedostáváš, tak i kvůli tomu je to taká ta nudná linka momentálně. A tu krajinu už máš těž představenou a momentálně my furt čakáme na nějakého toho záporaka. Momentálně řešíme to, co se stalo a to, co se stalo, by bylo oveľa lepší vyřešit naraz. Prostě bum, 3-4 kapitoly, měsíc za sebou flashbacky a jít zjistit, co se stalo za posledních 11 dní. Hmm. Ale takto, keď furt skáčeš a je hovoríš ty aj ty a možná niektorí ostatní sa v tom strácajú právě, čo sa deje a kvôli tomu strácaš ten požitok. Třeba tady chápu lidi, kteří si stěžují, že v té manze mají problém se orientovat. Tady to fakt chápu prostě. Tady zrovna u tohoto arku to fakt chápu, že se občas ztrácí, co je přítomnost, minulost a podobně. I když ona to dává třeba tím, že minulost máš v pozadí černou barvu a tak, i přesto je to fakt hodně jakoby chaoticky, jo, v nějakých ohledech. Nicméně já jsem chtěl ještě zmínit to, že máme 3 kapitoly do konce, jako do konce tohoto roku, co Windows ještě. Myslím, že to jsou 3 ty, protože za 2 týdny teď bude ta pauza. Budu z týdne, ne? Jo, za týden, pro mě, já furt žiju v představě, že za 2. Každopádně... Člověk robí jumpový. Nicméně, pozor, One Piece teď dostane cover. A bude zase dvojstránka, jo? Barevná. Takže snad, jelikož barevná stránka přiláká víc lidí, tak by teoreticky ta kapitola mohla být lepší. Ale nebudeme mít Sanjiho. To nebudeme mít Sanjiho, ale jo, on bývá v těch... No když máš color page, tak nemáš. No to ne, tam je vždycky Luffy na jakoby... A nemáš cover, keď máš color page? Ne, protože One Piece mívá jak cover, tak má i color page. Budeš se mnou hádat, ty vole, tak asi dám jumpoviny, já vím, ne? Ty vole, nemá to One Piece. Jako máš dvojstránku z nějakého období, léto, zima no, a tak. Naposledy jsme měli těch rochů. No, plus byl ještě cover na tom. Nebyl tam. No tak tehdy třeba zrovna ne, ale jo, byl to, byl ten Luffy tam zase. Nehadej se mnou, já to vím. Každopádně, ty jsi fakt, jo, já jsem ten zlej polda tady, nech toho. Chtěl jsem ale zmínit určitě to, že teď nám zbývají 3 kapitoly do konce. Očekáváš kočku? Do konce roku? Já jediné, co chcem, je dokončení flashbacku. No to já určitě taky, no. To jediné, co chceme, aby jsme se mohli 100% začít věnovat přítomnosti. Protože tam je strašně veľa líniek rozhodených. Furt nevíme, jak dopadl Revolucionary s Blackbeardom, nevíme, jak dopadl samotný Kaido s těmi tromi šaštmi, ten Kid a podobně. A nevíme prostě to strašně veľa. A ještě se nám tu bude pliesť Sanji a Jack a Doflamingo a... No momentálně je tam asi 8 linií a prostě Oda potřebuje něco ukočírovat a nějakých se zbavit, takže makej Odo. Máš 3 kapitoly do konce, momentálně jako sice si nám zvedl náladu díky mušketýrům, Jackovi a podobně, ale sakra snaž se, protože zbývají ti 3 kapitoly do konce roku a já nechci Fishman Island, prostě nechci. Takže doufám, že to příště bude lepší, nicméně za ty postavy, které představil, jenom za ty postavy, za nic víc, bych dal fakt jako 7 z 10. Jo, já to mám teda na 8, protože to taky ten One Piece premiér 8, takže je ten klasický premiér, taky ty pohodové kapitoly. No a teda ještě, aby jsme to predlžili, tak ještě dvě věci chcem vzpomenout. Tím, že Wanda se má moc blízko k samotnému Inuyashovi a tím, že obě dva jsou psi, tak asi tam bude nějaký vzťah, a i kvůli tomu, že Wanda ho vítá jakože z náručo, že toto je on a potom tam na něj kričí, že jakože k němu hovorí a jak se k němu správá. Otec dcera, hashtag. Má ho taky ústě, takže asi tam bude nějaký ten vzťah, či už je možno adoptovaná. Mentor jej, stará se o ňu. Něčo asi, hej, něčo prostě tam bude. A druhá věc byla, která mi momentálně teraz vypadla. To je dobře. Už mi naskočila, že keď tam Inuyasha hovoril, že je vděčný Slamakom, že jsou to ty jiných benefaktory, tak
Luffy na to zareagoval, že jeho posádka tu asi fakt urobila nejaký good job. No jo. A Inurashi ho opravil s tým, že on hovorí vlastne ku všetkým, že všetkým je vďačný. Uznávam všetkým, no, a to je bude, super. To bude práve niečo spojené s tým, ale podľa mňa to bude mať ten hlubší význam tam, že tým, jak robil Luffy bordel s tým Doflamingom, mm-hmm. a Doflamingo bol unesený, tak... tak... Vôbec sa mi nechce na záchod. A Doflamingo bol unesený, tak práve Jack ho išiel zachrániť, no. A preto musel odísť zo samotnej Zušiny. Jasne. Ale to bolo teda až neskôr. A tým, že sa tam aj objavil samotný Chopper a už predtým riešili na Punk Hazardu to, ako ich zachrániť, to pred tým Cizarovým tým Shinokuni. Mm-hmm. I keď to nemusí byť vyslovene Shinokuni, to môže byť nejaký špeciálny plyn. A poď ešte složení plynu, vole, a všechno. No ale chcel som tým povedať, že nemajú len Nami, Sanji a podobne, tí, čo boli priamo na Zušine, nemajú ako ten svoj podiel na záchrane, ale majú aj tí, čo boli mimo, pretože Luffy tam momentálne robil bordel na Dressrosse. Ja, presne tak. No presne a tak. Túto kapitolu teda zhodnotíme na tých 80, čo sme povedali. Ja říkám 70, s tým, že teda odosnaš sa. Áno. No a jak to je teda s tými skolorpečami? Je to tak, že tam bývá kolorpeč a pani dvojda, no, dvojstránka, pretože to vím, pretože dělám rubriku. Tak, ja si to nemyslím, tak povedzme, kedy bol naposledy, hej, kedy pred mesiacom to bolo. Každopádne, budem sa tešiť na vaše komentáře. Určite dejte vedieť, co si myslíte o tej teórii s kartama, pretože ja si myslím, že je superová, totálne superová, genial, i když som ju vymyslel ja. A určitě nám dejte celkově vědět, jestli se vám tahle kapitola i tyhle dojmy líbily, jestli jste se dozvěděli něco nového, popřípadě ne. Klidně nás opravte s něčím, co jsme neřekli nebo pozapomněli. A budeme se těšit zase příští týden. Takže like, sdílení, odběr, koment a tak dále. Mějte se. Čau. A nějakou speciálnou věc nechceme povědět? Ne, nechcem. Milujem vás. Čau.